Hezké odpoledne, milí přátelé, vítejte na prvním dílu závěrečného jarmarku dílem. Nevím, jestli to někdo slyšel. Tak já to řeknu ještě jednou. Ještě jednou opakuji. Vítejte na prvním dílu závěrečného jarmarku dílen Šrámkovy Sobotky. Na něm se vám představí tvůrčí dílna čtení a interpretování místa s názvem Město jako partitura a já bych nyní rád předal slovo jejímu lektorovi Romanu Černíkovi. Prosím. Dobrý den, dámy a pánové, my bychom vás rádi pozvali k nahlédnutí do naší práce. Smyslem té práce bylo pokusit se rozčeřit citlivost a možná tvořivost a taky svobodu. Snažili jsme se nahlédnout na město jako obraz, případně notovou osnovu. Vznikly z toho různé věci, hodně jsme pracovali společně, trochu jsme taky něco trénovali, snažili jsme se taky najít si ve městě nějaké pevné body. Rádi bychom vás pozvali k tomu takové ukázce, takovému náznaku toho, co se nám stalo. Chtěl bych poděkovat celé své tady šestici statečné dámám, vemu takhle v konce, uvidíte v akci Věrku, Martinu, Bětku, Jitku a Adélu a také Petra. Bude to zajímavé v tom, že my jsme ta místa, abychom, celá ta cesta by trvala zhruba hodinu 47 minut bez jednotlivých výstupů. Ale to nebylo možné, tak jsme to trochu koncentrovali. Takže někde budeme vlastně nejenom, že vám představíme to místo, na kterém nebudete, ale zároveň také představíme možnost přenesení místa na jiné místo. Uvidíme, jak se to stane. Sami to budeme také testovat. Zveme vás na takovou poklidnou procházku po místech, která bezesporu znáte, ale možná, že když půjdeme spolu, tak se na ně podíváte trochu jinak, nebo vás něco dalšího napadne. Tak, to je asi všechno. Tak na půl hodiny. Bude to trvat tak zhruba 40 minut. Teď už 39. Tak, pojďte, kdo chcete, pojďte s námi, samozřejmě můžete se kdykoliv odpojit, kdykoliv se připojit, ale nevíte, kam jdeme, takže se můžete jenom odpojovat. Tak pojďte s námi. Parcela číslo 1451/3. Cesta podél hřbitovní zdi. Slunce pálí dobrá z břidlicové zdi. Ptáci cvrlikají ticho v krajině, a ti ptáci i hmyz. Jum! Rozsvištělo kolem auto. Lidé honí koně, honí psy. Z nedalekého parkoviště vede modrá turistická značka. Je to jenom budova. Vždyť si ještě neviděla. Viděla jsem jich miliardy. To bylo zastavení první. Schodiště se zábradlím spojující horní a dolní část ulice na zadní cestě. Před domem číslo popisné 459. Parcelní číslo 1173/6. Nikdo nezavadí pohledem. Nikdo nezaměří pozornost. Život probíhá jinak.
každý schod je jinak vysoký. Plochy schodů pokrývají schnilé třešně a tráva, kterou nikdo neschrabal. Zábradlí ztrácí svůj původní nátěr, za to získává patinu stejnou jako kmeny okolních stromů. Ptáci, vzdálené hlasy, projíždějící auta. Život probíhá jinde. V prázdné láhvi od piva se zabydlel hlemíšť. Já vás tady dám na smíst, já mám tu velkou výhodu, že to je přímo to místo, které mě inspirovalo. Je to, jak vidíte, tu číslo 155, tuším Jeřábkova ulice, parcelní číslo 69. Není na prodej, zdá se teda. Pustý dům. A před ním cesta. Odnikud nikam. A přesto po ní ke svému úžasu pronikají lidé. Odnikud nikam. Odnikud se pochychtává černý maurský sléz, co nikam nikdy nechtěl. Nikam nikdy nechtěl. Odnikud a nikam. Křivka, křivule, křivice, křivítko, křivák, křivoklad. To slovo je v tom domě doma. Trhlina v čase se časem roztrhá. Roztrhá. Oběd o půl století jinde a k večeři hlad v nějakém zvukomalebném městě. Filadelfii. Třeba někde na druhém konci světa. Odnikud nikam. Odnikud nikam. Trhlina v čase se časem roztrhá. Křivule, křivák, křivice, pokřivení, zakřivení, křivoklad. Jsem z toho domu celá na křivo. Mám na něj chuť jako na zmrzlinu. Roubenky ze tří stran. Záda náměstí.
hromada dlažebních kostek. Kachlíky však se můžou ještě hodit. Prkna, latě. Zbytky vrat, co šikovný kutil, předělal na podpěru pro poštovní schránky. Křížová, za Kršmídovi, Lérincová, El Jenček, Brixí, Zet Mazánková, výrobce oken, dveří a listovních schránek DOS. Vedle seče trávu Milan Tomsů. Tady nemusí. Netřeba. Skuhravý stín pod pneumatikami, zadrhnutými na skřípavém štěrku. Parking place. Z povzdálí dohlíží Máří Magdaléna. Přes plot Cibí Krakonoš. Jeřábkova ulice, parcelní číslo 34/1. Parcela číslo 196/1. Městský park. Rzí vrže bez hraní. Stání a nechání za zády. Krokem a okolo dolů za roji. Bílými šály mezi jehlami, aurami zučení ve větvích nad cestami, vrávry dřeva, totemy ohrady, hoří stín. Ko-ro-ky žerají skalpy trávy. Za ruku. Keře krkem otáčí hlas v kručení.
keře dáví, za žebry arala. Křehky stromů. Foloko, ámi, orata, letu, even, topoku, olů. V erbu pes štěká z kopců, na kopce zpátky. Dusno při zemi. V kořenech prázdná flaška, aby... Dolů. Okolo. Dolů. Blíže dolů. Dolem k moru jablek, k marám oblohy. Okolo, dolů. Okolo, dolů. Kdo chodí dokola, bude stižen. Bude stižen. Kdo chodí dokola, bude stižen. Bude stižen. Kdo chodí dokola, bude stižen. Okem. Dole v oku, do oka, v oko, oka, na okamžik. Jen z oka do oka, tik. Týlu. Zmizelo z lidi pryč. Hlasy včel přeruší každý pohyb a každou myšlenku. A ona tam jen stojí, pokroucená. Zakořeněná hluboko vytváří vlastní čas a prostor. A ty si ho čteš prstem. Pokroucený zahradbou kopřiv. Neslyšíš? Tato parcela byla kde? Za nádražím číslo 2919. A teď, jestli máte ještě chuť, a bude taková mimořádná událost, my bychom vám chtěli ukázat takový kousíček naší práce. Jak jsem říkal, chtěli jsme nahlédnout na město jako na notovou osnovu, spíš tedy partituru ve stylu třeba Johna Cage. Já jsem říkal, že bychom vám chtěli nahlédnout do naší práce, ještě pojďte dál, tak vlastně pracovali jsme s pocitovými mapami, které jsou za vámi vyvěšené, a ty jsme se pak pokoušeli abstrahovat různým způsobem. Pocitová mapa, jak si člověk pamatuje sobotku, a pak jsme abstrahovali, vznikly z toho, to nazývám pohlednice, kde jsou už jenom linie a tvary, a ty slouží jako partitura hudební skladby.
jsme ji nahráli a nemáme žádný aparát, aby to bylo, tak bychom vám to chtěli zkusit naživo. Každá skladba má 3 věty a má 3 zvukové hráče. A tady to trochu bude slyšet, uvidíme, co se stane. Tak kdybyste, třeba vás to víc těšilo, tak můžete zavřít oči. Každá skladba trvá zhruba 2,5 minuty. Jsou to skladby Sobotka 1 a Sobotka 2. Zatím pracovní názvy. Takže poprosím Sobotku 1, která je na stole. A zkuste se zaposlouchat do Sobotky 1, kterou vytvořili tyto 3 kompozitorky. Můžete si zavřít oči, můžete taky samozřejmě sledovat, jak tvoří, ale se zavřený, protože to je výhradně hudební záležitost, tak když přivřete oči, uvědomíte si, v jakém krásném, vznosném prostoru jste, tak nechte zaznít variaci na Sobotku číslo 1. 3 věty má ta skladba. Můžete sledovat hráče z listu, samozřejmě pokud zavřete oči, tak uslyšíte Sobotku 2. Oh!
Opravdu jde o odehrání skladby. Ta skladba je v nahrávce a vlastně já jsem to slyšel po čtvrté, musím říct, že se to opravdu jako precizuje, takže uvidíme, co s tím. Moc vám děkuji, že jste s námi šli, že se porozhledněte po luxusní budově, krásné, a samozřejmě se těšíme na další program. Ještě jednou děkuji všem svým šesti skvělým seminaristům.